260 dávek americké vakcíny Moderna přivezl očkovací tým Fakultní nemocnice Ostrava do příspěvkové organizace Čtyřlístek, Centrum pro osoby se zdravotním postižením Ostrava. Je to první organizace sociálních služeb v Moravskoslezském kraji, která očkování díky spolupráci s fakultní nemocnicí zahájila hned ve čtvrtek 14. ledna ráno. Jste šikovná, no. Úplně nejšikovnější. Hodná. Jo, super. Dobrý? Bolelo? Ne. Ne, no vidíte to. Náš tým, složený ze tří sester a jedné administrativní pracovnice, předá ty zásadní informace kolegům tady z tohoto centra. Znamená to jednak, že se zaměříme na aplikaci, to znamená do deltového svalu intramuskulárně, zaměříme se na uskladnění těchto vakcín. Rozdíl mezi Modernou a Pfizerem je hlavně v tom, že se Moderna neředí, natahuje se přímo z lahvičky 0,5 ml, takže z lahvičky vytáhneme 10 dávek. Je tam rozdíl i ve skladování v teplotě. Zájem o očkování projevilo 90% klientů Čtyřlístku a zatím asi polovina zaměstnanců. Nerozhodovala jsem se dlouho, chtěla jsem být očkovaná, proto ať už se ta situace zlepší celkově a ten vir se oploští. Nikdo z nich nic takového zatím neaplikoval a těch injekcí, které oni dávají, taky není tak velké množství. Takže jsme rádi, že tady přijela ta skvělá sestava. Moc děkujeme našim kolegyním z fakultní nemocnice, že nás vlastně zaškolili, odpověděli nám na naše dotazy a že tady s náma byli, no, a jdeme do toho. Jo.